sugađale Kristo ile, ti je milost les mare, legende les orašaja, Isusinen les okerča, aj sa starđale nasvale, dinjaste dike no kore, legende les orašaja, Isusinen les okerča. Mardo sar so mazdukado, demles kubas as premado, ando basta mati karpa, asha utuse asha uma. Mardo sar so mazdukado, demles kubas as premado, ando basta mati karpa. Chai su paz mande a ver
Ami laki pina vuitu shukar chayuri salkale balenza mangi pene jima nakamil bulahi nave ale mitu chaye akana mukava miri tu aveha pentu soske soske fumanza te pire tu nakame zao Mangi tu cha bilinares America Shuka chai su paj mande abel Amela ki pena oito shuka Chayori salgale balenza Mangi penel Che manaka me bula hinaver Chuka chai su paz mande ave Amela ki pena oito chuka chai Ori salkale balenza Mange pene Jema na kamel gula hinave Ale metu chai akana mukava Miri tu aveha Pentu soske Te pire tu na camisa o ilo mangue tu cha dilinhares America Chuca chai su paz mande abel Amela que pena oito chuca chai Ori salcale balenza mangue penel Che manaca meu gula hinave Jaké jméno jste se rozhodli dát svým dětem? Začneme třeba tady. Anetka. Leonardo. A co pro své děti od Boží církve žádáte? Křest. A ještě se vás zeptám, že když chcete, aby vaše děti byly pokřtěni, tak vy rodiče berete na sebe zodpovědnost, že budete vychovávat ve víře Pána Ježíše. Takže jste připraveni tento úkol plnit? No. A kmotrové jste? Oni, my. To jste vy? Aha. A oni. A vy? A vy jako kmotrové jste připraveni rodičům pomáhat? No. Dobře, takže ještě označíme křížkem. Že rodiče i kmotrové označte své děti křížkem. Evangelium si vysvětli a teď budeme, že za nás přítomné i za děti, které budou křtěny, i za naše celé rodiny. Budeme se modlit, prosit, také budeme vzývat svaté, že ty odpověď na ty prosby. To znáte, že tak prosím, že ty vyslyš nás a to vzývá svatý, co odpovídá rodu za nás. Prosíme tě, Pane, za rodiny, ve kterých budou děti vyrůstat, ať v nich ustavičně přebývá tvá láska. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi, ať mají účast na spáse, kterou si přinesl celému světu.
prosím, že jsi. Svatá Maria, Matko Boží, oroduj za nás. Svatý Josef, oroduj za nás. Svatý Janek Křtitel, oroduj za nás. Svatý Petře Pavle, všichni svatí a světice Boží, orodujte za nás. Tak budu ti mazat děti olejem katechumenu, to znamená ten olej na znamení síry, je, aby byli vybaveni silou Ducha Svatého, aby se mohli bránit všemu zlému, je, aby odlávali duchu všem zlým duchu. Tady to olej, že olej budu mazat tady na hrudí. Všemohoucí věčný Bože, poslal se na svět vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedoval všechny do nás temnotu tělého životného světla. Skrze něho tě prosíme, vysvoboď mi to děti z viny, která na počátku tíží lidské pokolení, ať jsou právě tvé slávy a duch svatý, ať v nich vidí na věky. Svěcení vody, pak vzývání toho a vyznání víru. A při tom žehnání vody se odpovídá požehnaný jsi Boženový Bůh. Požehnaný nebeský Otče, ty nám při křtu otvíráš pramen nového života, přijímáš nás za své syny. Požehnaný jsi Boženový Bůh. Ve svém synu Ježíši Kristu sjednocuje všechny, kdo jsou pokřtěni vodou a Duchem Svatým, aby byli tvým lidem. Požehnaný jsi Bože na věky. Ty vléváš do našeho srdce svou lásku, svatého ducha a dáváš nám svou svobodu a svůj mír. Požehnaný jsi Bože na věky. Ty posíláš všechny křesťany, aby lidem radostně hlásali evangelium tvého Krista. Požehnaný jsi Bože na věky. Požehnejme toho Bože, ať se z nějak Ducha Svatého narodí také tvoji služebníci, vík církev za jednoduši svou vírou a ty, jak se voláš v životu věčném, skrze Krista našeho Pána. Amen. Děkuji rodiče a kmotrové, přinesli jste tyto děti ke křtu, aby se staly Božími dětmi, aby hřích neohrozil Boží život, který bude vašim dětem dán a který v nich poroste. Musíte před nimi vydávat svědectví Kristu slovem i životem. Když tedy podle své víry přijímáte tento úkol, rozpomeňte se na svůj křest, zřekněte se hříchu a vyznejte víru Krista Ježíše, neboť to je víra církve. Malé děti je možné křtít, když se církev za ně zaručí svou vírou. Chcete žít ve svobodě děti Boží a zříkáte se proto hříchu? Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl a zříkáte se proto všeho, co k němu láká? Zříkáte se tedy ducha zla i všeho, co působí a čím se pyšní? Věříte v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země? Co odpovídá třikrát věřit? Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstál z mrtvých a sedí po pravici Otcovi? Tak věříme, tak věří církev, a tuto víru vyznáváme. A ona je naši slávu, Kristu Ježíši, naše Pána. Amen. Že my všichni jsme nyní vyznali víru celé církve. Chcete, aby také vaše děti byly v této víře pokřtění? Někdo z kmotrů nebo z mnou?
Tady to je jméno Aneta? Ano. Aneto, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Tady jméno. Donato, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Thank you.
Ciao.
Thank you.
příště něco naší dělou. Yeah.
Thank you.
3200, 3300,
Došlo Boríči Volovýho Burka a 150 euro! No a kanapy, čekaj, bačino pali pinko zpíšená. Medruma! Medruma! To mám gitaru skačit. Nemáme, tata je
Marcelo Lepinkovský, 5, Čivo Lavry, 2, 4, 4,5, 4,700, 4,900, pani Kiatke. Thank you.
Mamo quedaba a te.